Nazdar, zdravím všechny mé fandy, já jsem Derpy a vítám vás u 6. dílu z našeho let's playe tady na Landblocku a jak už z názvu videa poznáte, tak dnes bude úplně pohodový video a ten pohodový díl neboli video bude obsahovat vlastně design, to chci ukázat, ale nejde to, tam ano, tam tím směrem uděláme cestičku a postaráme se o naše nové moby, přesněji kuřata a krávy. Já jsem toto video už nahrával, jak vidíte, jsou tam stromy, natáčel jsem stromy, ale strašně se mi to lagovalo, ale úplně nehorázně, takže jsem to udělal odznova. A dnes je 19. prosince, takže to znamená, že za 3 dny bude adventní takový projekt, který se chystám, že až do 4. adventní neděle budou samé videa. Takže jeden týden budou každý den jedno video. Jako za odměnu, že jste vlastně za tu moji neúčast. Tak. Ale. Takže já vám ukážu, co jsem teďka udělal. Takže já jsem hrál. Udělal jsem tady políčko, které jsem vlastně zasadil. Tady potom jsem trošku vykosil kaktusy, ale kaktusy extrémně rychle rostou. Bambusy ani moc ne. Dále to jsem udělal vlastně ten lesík, no teď se mi to taky moc laguje, ale nevadí. Ten lesík jsem ještě udělal a potom tady máme slepičky, které jsem tady přilákal, ale celkem mě štvou tyhle krávy. Hele, tady teďka nějaká umřela. No, já nevím, jak tady umírají, to je celkem problém, měl jsem tady skoro a 2 pochcípaly normálně. Takže ale je to dobrý, máme 2 kůže, super. Je vidět, že ta stodola funguje perfektně. A jak říkám, náplní dnešního dílu bude vlastně taková pohodička a chtěl bych udělat tuhle krásnou cestičku až k té stodole. Ale to znamená, že potřebujeme normální dřevo, protože vlastně to birchwoodové dřevo by tomu moc neladilo. Mohli bychom to zkusit, ale nevím, bylo by to takové všelijaké. Takže já jsem se rozhodl, že aspoň něco tady budeme nakutat. Jak říkám, tohle video jsem natáčel, a nebo víte co? Se to vyprdnu a půjdem tady, jo, zkusíme to tím birchwoodem. Je to takové lepší, ok. Takže já si musím ještě udělat stonebricky, jak vidíte v mém inventáři, tak mám celkem hojně. Zabíjel jsem ještě vlastně za kamerou nějaké ovečky a moment, omlouvám se, za chvilku jsem zpátky. Dobře, jsem tady. Ale nemohu se mi najít, takže nějak musíme odhadnout, kdy přestat. A v názvu videa prostě pohoda, že s tímto myslím jakože prostě pohodička. No a tak teď se to kouslo jak prase, ježiši, fuj. Úplně nenávidím prostě. Oni teďka v tom Microsoftu asi, já nevím, serou bujon v kostce, protože to je hrozné, co tady jim předvádí za sračky. Omlouvám se, ale prostě nevím. Tak a počkáme ještě chviličku. Jo, já jsem si chtěl vlastně udělat ty stonebricky, ok. Takže uděláme si nějaké stonebricky, aspoň půl stáčku, počkat, kolik mám? Jo, to bude stačit určitě, no. Ještě pro jistotu více. Ale ještě bych si udělal nějaké ty stone slaby. Pro jistotku, tak. Jo, to bude bohatě stačit. A ještě bych chtěl trošku mluvit. A minulé video, které mělo 13 minut, mělo to mít původně 15 minut, ale stopky mi trošku nějak už neslouží dobře, tak jak si představuji. Tak to minulé video prostě bylo úplně luxusní. Doufám, že jste si toho všimli kvůli té kvality a že se to moc ani nelagovalo. Jako teď se to taky moc nelaguje, i když se to předtím trošku moc nepříjemně trhlo. Teď taky, no. Ale bylo to prostě super video. A doufám, že to oceníte a doufám, že to budete aspoň sdílet. No doufám.
Tak, jak jsem říkal, ještě bude advent. Určitě bude advent. Takže se máte na to těšit. A první, co bych asi tady udělal design, tak bych asi udělal tohle, jako dějte, ta hlína se mi moc nelíbí. Jo, takže, ale ještě já bych to udělal tím Birchwoodem. Toho máme 3 prdele, doslova, takže uděláme si teda ty Birchwoody, mám lopatku, já mám lopatku, já se tady pěkně dáme, tady lopatku sem a tady tohle, OK. To se tady nelíbí, a ne, ale no, Ježíš, ne, studie, ne, Ježíš, Ježíš, ne, no, tak to je asi jeden velký problém, že já tam nemůžu prostě dát Birchwood, no, to se laguje, to je, nevím. Tam fakt seru asi, nebo já nevím, co tam dělají. Tak. Dobře. OK. Takže tady bych to udělal takové stonebrickové. A tuhle část bych udělal vlastně Birchwoodou, jo. To je asi taková, to je hodně dobrý. Se mi líbí. Takhle by to, no, jasně, utopně. Bože. No, takže až takový jazz to nebude. Ale jako, bude to dobrý. Jak jsem říkal, advent a můžete se těšit na společnou sérii, kterou plánuju se Stevem. Bude to survival série, takže se určitě máte na co těšit, že vlastně vlastně tenhle ten měsíc to bude prostě úplně strašně hodně nabitý program, že vlastně v tom adventu to budete mít speciál za speciálem, když to tak vezmu, video za videem, takže určitě to bude bomba. Jak říkám, máte se na to, tady je zase oheň. Ne, no a už mi to hoří, no tak. Ne, hořím. A tak to je, no tak to je nebezpečné to Birchwoodové dřevo. Já tady dám asi normálně, no, to je asi nejlepší. Já tady dám asi normálně ty stonebricky a nebudu se s tím patlat jako. Za mě máte jako. To je celkem blbé, že to schoří. No, to už. A tak tuhle část bychom mohli jako dřevem. No ještě nevím, jak by to mohlo vypadat. Ale určitě už bychom měli jít spát, že jo? No, dobré. Tak jdeme se vyspinkat. A určitě chystám sérii z The Sims 3. Pokud tu hru neznáte, no určitě ji znáte, natočí Pedro, ale ten už natáčí 4, která vlastně na Androidu ani není a teoreticky ani nebude. Je to strašně hodně zaostalé. Takže ji chystám, jestli by se vám líbila, napište do komentářů, když tak. A jak říkám, teďka ty videa, co se stalo, tak budou určitě v lepší kvalitě. No tak, vždycky jak rozbím bloky, tak se to kouše. Nevím proč, nevím jak, no to je jedno. Jo, tak prostě ty videa už jsou trošku lepší provedením, někdy se to prostě, takhle posere, ale někdy to je dobrý. Jinak asi máte otázku, proč vám říkám třeba čas, kdy natáčím, nebo od kdy. Je to z toho důvodu, abyste měli přehled, kdy třeba ty videa vyjdou. Třeba jsem řekl, že v 6 hodin, ale třeba to video může vyjít až 6 hodin. Je to kvůli toho, že já ještě od teďka to upravuju to video, ať je lepší kvalitě. Takže to je taky důvod, proč to video vlastně vyjde trošku třeba o 2 hodinky později a tak. No, vypadá hodně dobře. Akorát, že to tady chce ještě osvětlit. Jinak ještě bych chtěl upravit trošku ten cobblestone generátor. Jako slouží mi, ale ke mně sere ten oheň. No.
Dost mě sere. Ne, že nezemřu. Ne, ne, Ježiši. Mě fakt něco klepne tohle. Jejda, no tak to... Taková pohodička to není, no. Omlouvám se. Ale pohoda to opravdu není. Mám pocit, že to asi ještě přejmenuju, no ale to bych vám... No to je jedno. Takže tak, vlastně. Ten upload mi trvá tak u běžného videa půl hodiny. OK, takže tuhle část bychom měli. Nad sebou tu hlínu vlastně ani moc nebudeme hrotit, prostě já si myslím, že tak to vypadá krásně. A ten landblock taky vypadá krásně. Kdybyste si chtěli zahrát landblock, napište do komentářů, nebo já vám to teďka řeknu. Normálně si v kreativku postavte strom, vlastně k truhlu s ledem a kyblíkem lávy. Dalších 10 km si dejte písek, třeba tam tím směrem, dalším směrem si třeba dejte melouny a tak. A pak to dejte do survivalu pomocí aplikace Pocket Inventory. Jestli chcete, napište do komentářů a udělám vám z toho nějaké videjko. Jo, ten landblock je fakt super. Výhoda je, jak jsem říkal, podívejte se na to moje první video vlastně z landblocku. Tam jsem všechno krásně popsal. A jak vidím, tak farmička se nám trošku daří. No já nevím, jestli stihneme tu cestičku, protože nevím, jak dlouho natáčím, fakt nemám přehled. Ale ještě bych chvilku natáčel. Podíváme se tady na do stodoly. Můžu jim dát, no. Tak. Výborně. Vajíčka máme. To je super. A já bych to chtěl ještě tady nějak vyzdobit. Já bych tady položil normálně krafťák. Tam normálně plácel krafťák. A pak bych tam ještě plácel... Počkat. Jak to dělá? Jo, tohle. To Haley Bay. To je taky dobré. To bych dal třeba sem. No to vypadá blbě. Tam je to někde jinde. To třeba nevím. Sem? No třeba sem. Samozřejmě, až budu víc pšenice, tak to bude vypadat jinak. No já si myslím, že už natáčíme jako podle mě celkem už delší dobu. No já fakt nevím, ale jestli to bude kratší než 15 minut, omlouvám se vám. Ale jak říkám, ten advent, to bude, těšte se na ten advent, protože to bude fakt super. Takže ukončíme to. Strašně moc se vám omlouvám za to, že to nebyla pohodička. Že kdybyste si mohli dát kávičku nebo křupky, co já vím, omlouvám se. Za to, že jsem hořel, ale prostě ten cobblestone generátor musíme nějak opravit. No takže já doufám, že se vám dnešní strašně hodně povedený díl líbil. A pokud by se vám náhodou líbil, tak určitě dejte like, koment, sdílení a po případě odběr. To všechno určitě potěší. A tak se s vámi loučí videa. Nazdár!